Stávej! Dělej, stane, stávej, pojďme! Co, tati? Dolní poschodí, hned! Už je sere tohle hovno! Dobrá, takže dozvěděl jsem se nedávno, že mladí děcka jako vy děláte úplné hovno! Máte svoje mobily a to AI a vůbec se nenaučili dělat nic! Takže dneska ráno uděláme fakt a něco opravíme. Čušíte? Čušíte? Ty dveře od trouby nefungují. Padá to spán. Takže co budeme dělat? Mušličko? Já nevím. Je to hodně prostý. Musíš udělat ty panty těsnější, aby ty dveře od trouby byly fajn. Takže co uděláme, je, že vytáhneme mobil a zavoláme šikovnou ruku. Haló? Ahoj, to jsem já, Radek Marš. Moje dveře od trouby nefakčí. Pojďte to opravit. Teď budeme čekat, než pán Ručička přijde. Vidíte to, děcka? Uvědomujete si to? Vidíte to, děcka? Ne, vypadá to, že ty šrobky jsou totálně v piči. Co to znamená? Co je špatně? Nemůžu to teď opravit. Musím si zajít pro nový vercek do Home Depot. Dobrá, udělejte to tedy. Nemůžu, teď musím jít k Steveovi a udělat mu něco ze skříní. Dobře, děcka, tohle se činou stává, ale šikovné ručičky nevydělávají moc, takže to vyřešíme. Dobrá, tak já vám dám $30, když mi tu troubu opravíte teď. Omlouvám se, pane, ale Steve mi dal už extra 50 babek. Dám ti dalších 50 babek. Randy, opravdu si už ty dveře od té trouby? Pracuju na tom! Dobře, podívejte, dávám k tomu pivečko a můžete se ožrat. Už nepotřebuji žádnou tvoji lichotinu, Radku, mám práci a jde mi z uší. Je to jako, co já vím, že mi už nikdo ne... Ty jen tak odejdeš? Já si koupím jinou šikovnou ručičku. Jo, můžeš, já mám dost peněz, já se s tím nějak poru. Co se to do pekla děje?